Tak dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás u vašich obrazovek. Já se podívám do chatu. Kolik začínáme? Ano, začínáme teď, ve 20 hodin. Takže ještě jednou dobrý den. Dneska jsem se na to moc těšil. Dneska si budeme povídat trošku něco o historii Ecofestu, historii zkušebního polygonu Mariana Gorce. Budeme si povídat chvilku něco o blockchainech a o coinech a tokenech. Takový ty základní informace, tak jak jsem slíbil. Víte, že jsem tomu věnoval jeden celý webinář. Možná, že jste to někteří viděli. Pardon, ještě se podívám do chatu. Ahoj Milane, ahoj, ahoj Jirko. Jo, já totiž tady musím trošku volit priority. Protože to je nový systém Mirapolis a nějak jsem se ještě na ně nezvykl. Takže pojďme na to, je nás tady už dost, možná já vždycky tak jako ještě 5 minut čekám, nebo si povídáme jen tak zlehka o něčem, ale víceméně ten čas nám utíká, tak dneska můžeme začít trošku dřív. Prosil bych ještě, než opustím chat, než opustím ty informace, které jsou v chatu, dejte mi vědět, jestli mě dobře vidíte a dobře slyšíte, protože to je s tímhle novým Mirapolisem teďka hodně důležitý. A abych věděl, že nemluvím jenom sám pro sebe, OK, výborně. Takže slyšíte i vidíte. Paráda. Takže ještě jednou, ještě i pro ty, co se přihlásili teďka malinko později, moc vás vítám u vašich obrazovek nebo v displejích, a nevím, telefonu a podobně, nevím, skrz jaký přístroj se na mě koukáte, nebo skrz televizi. Takže a zároveň musím říct, že jsem moc rád, že chcete strávit aspoň jednu hodinku z dnešního večera u informací o technologii nebo ze světa Skyway. Takže já si teďka přepnu na prezentaci. Tady bych prosil, když by, já se zase vrátím k tomu chatu, jestli vidíte teďka prezentaci a jestli je všechno v pořádku, takže teď se naposled vrátím. Dejte mi prosím zprávu. U mě dobrý, Petr, jo, díky Petře. Tak jo, takže teďka už definitivně pojďme na to. Prezentace je teda funkční a všechno je funkční. Takže já se jmenuji Milan Trčka, většinou se známe. Jsem ve společnosti od září 2016. To ostatní vidíte na obrazovce, přečtete si, hlavně si vyfoťte nebo přepište mobil, prostě to všechno spojení na mě. Budu moc rád, když mi budete psát, když mi telefonujete, když vidím prostě nějakou zpětnou odezvu, když vidím, že ten zájem je, když vidím, že se prostě v republice něco děje, jsem moc rád. Takže všechny ty kanály, kde co používáte, Instagram, Skype nebo Facebookovou stránku být u toho, a podobně, e-mail. Vy víte, že já jsem poslal do skupin, a teď se omlouvám, ještě jsem to nestihl poslat, už to ani nebude aktuální, do e-mailu, tuhle informaci, že přišlo několik otázek, přišla anketa, ve které mám. No to já nevím, jestli má špatný link na webinář, já fakt nevím, to teďka se tomu věnovat nemůžu. Ale vidím, že tady jste, takže ten link, co jsem posílal, byl dobrý. Kde byste chtěli, aby se konal Ecofest? To je jedna z těch 6 otázek ankety. Má se na to odpovídat dneska. Přišlo to přes... Přišlo to přes komunikační kanál Skype.
Takže já jsem to hnedka rozesílal, Milan Kubík to rozesílal. Takže pokud to nemáte, tak ten link na to spojení je tady, můžete si to ofotit, nebo jak jsem říkal, je to ve skupinách a já to ještě pošlu, a to už by se nestihlo, kdybych to posílal mailem. Takže kdybyste chtěli odpovědět, tak ve skupinách to je ten přístup. Pojďme dál, druhá otázka, pokud bude Ecofest 2021, pokud se bude konat v obou zemích, které zkušební centrum navštívíte vy? Jsou to velmi zajímavé otázky. Vidíme, že tady prostě se licituje, jestli v Marinagorce, to vidíte tady v pravodole, anebo jestli v Šarže, to vidíte v levodole. Předpokládá se samozřejmě, že covidová situace se zlepší někde o prázdninách nebo kolem prázdnin. V každém případě my jako společnost jsme připraveni na Ecofest, ať tam nebo tam, anebo dokonce na obou místech. Takže to je anketa, která na základě které by se mělo rozhodnout. Takže jaká část Ecofestu je pro vás nejdůležitější? To znamená, jestli se chcete dozvědět něco o nových projektech, živě si prohlédnout, vyzkoušet strunovou dopravu, popovídat si se zástupci společnosti a kolegy investory. Já si myslím, že to všechno dohromady hraje roli, samozřejmě pro nás, pro všechny. Čtvrtá otázka. Chtěli byste si poslechnout vystoupení pozvaných speakerů na Ecofestu 2021? Jaké speakery byste si rádi vyslechli na Ecofestu? A co nejvíce očekáváte od Ecofestu? No, já tady mám i svoji odpověď, pokud se podíváte níž. Nebudu zdržovat. Samozřejmě, že to nejdůležitější, aspoň pro mě, a myslím si, že pro nás, pro všechny, je projev pana Anatolia Junického. No a to další, já si myslím, že to je přesně tak, jak probíhaly Ecofesty, prostě, aby jsme se v tom mohli svíst, aby jsme se mohli povídat se s kolegy, aby jsme se zúčastnili konference druhý den, aby jsme prostě nasáli tu atmosféru, aby jsme viděli novinky, aby jsme se mohli svést v novinkách. Pokud to bude v Šarže, tak se svezeme v novince a to je unikár. Myslím, ten tropický unikár, čtyřmístný, nebo respektive 2+2 místní. Víte, že ty dvě sedačky jsou sklápěcí. Plnohodnotný jsou jenom dvě sedačky, nebo křesla, řekněme. Takže z šestimístného klasického unikáru, prostě pro ty podmínky, pro ty subtropické podmínky, to je jedna věc, nebo tropické podmínky, ale druhá věc je pro tu klientelu, která je v Dubaji a prostě v Emirátech, tak se připravila luxusní verze, jak jsem říkal, 2+2 místná. A tam bychom se asi chtěli všichni rádi, všichni bychom se chtěli svést. Pak je tady trošku dilema, ono je tam teplo v těch Emirátech. Já jsem si to trošku zažil, tam prostě jdete po písku a u nás to hřeje skrz boty, skrz podrážky. Pak se to nedá prostě ani vysypat, skrz ponožky prostě. Já jsem měl ty ponožky plný, nejenom boty, ale ponožky plný. Takže není to ještě hotový, je to samozřejmě stavba, je tam hotová jedna trať. Po květnu letošního roku budou hotové další dvě tratě. Tady, jestli vidíte můj kurzor, ale možná, že ne, tak já si to schodím, ale teď byste ho měli vidět, můj kurzor, tak tady ta trať 2,5 kilometrová Unicont pro Uniconty, respektive těžká trať, a pak hnedka vedle vysutá trať s rozpětím 288 metrů, s rozpětím mezi sloupy. Tady, když se vrátím k té první, tak tam má rozpětí 48 metrů mezi sloupy. Ale zase se vrátím k té s rozpětím 288 metrů. Obě jsou těžké, to znamená s nosností přes 50 tun, ale tato ta trať s tím rozpětím 288 metrů bude pokračovat dál do Fujairy, to znamená do přístavního města, přes ten poloostrov dolů, myslím dolů jako na jih, kde bude překladiště kontejneru
a víceméně, už jsem o tom mluvil několikrát na webináři, víceméně má uspíšit dopravu, kontejnerovou dopravu, má hodně odlehčit lodní dopravě přes ten výběžek. A protože když jsem tady měl ty mapy, že jsem ukazoval, jaké území tam zaujímá na konci toho výběžku Omán, a že tam jsou tři vojenské základny, a teďka nebudu se o to zdržovat. Prostě je to velmi strategická trať a Dubaj se má stát do 3 až 5 let, samozřejmě, že ty ambice jsou do tří až pěti let největším překladištěm kontejnerů na světě. Tak si teďka zkusme představit, co v tom, i z toho strategického pohledu, jakou roli v tom bude hrát naše trať. Ta trať, když už jsem u toho, víte, že ten rozpočet je vyšší než v našich podmínkách. Jednak tam jsou dražší práce, jednak tam jsou náročnější práce, je tam písek, musí se prostě hluboko na to pevné podlaží. A samozřejmě náročnější podmínky, náročnější práce v těch teplech. Já, když jsme tam byli trošku jako už po létě, nevím přesně září, říjen, tak tam pořád ještě bylo hodně přes 40 stupňů teploty, ale tam se pracuje, říkám to proto, že tam se pracuje od 5 prostě od svítání nebo od 5:30 a pracuje se do 12, protože pak už se nedá. Takže v těch podmínkách jsou ty náklady na výstavbu podstatně vyšší než v tom klasickém třeba středoevropském prostředí. To znamená minimálně dvojnásobně a proto ten rozpočet hodně přesahuje 1 miliardu amerických dolarů. No a tady už je to je zpráva pro, já teďka nebudu jmenovat, už jsem jednou jmenoval na začátku, nebo prostě pro všechny, kteří chtějí investovat do coinu, nebo kteří chtějí si zaspekulovat. Víte, že minimálně 20% z toho půjde přes naše SVG tokeny. No a to další už si umíte domyslet, už jsem o tom několikrát mluvil, co to udělá s cenou tokenu za velmi krátkou dobu. Prostě se tam naleje těch 200 milionů dolarů, teda minimálně. Jo. Já mluvím o jednom projektu a víte, že těch projektů letos, jako známe pan Vinický, i přesto, že nic nekonkretizoval, ale těch projektů je více, který se letos, nebo respektive loni, začali plánovat a projektovat. Takže těch financí, které protečou přes naše SVG tokeny, bude samozřejmě víc. Já ještě budu mluvit dneska o jednom projektu, tak počkáme, až se k tomu dostanu, abych to neříkal dvakrát. Takže nicméně z tohohle snímku je patrno, že se těšíme, nebo aspoň já, ale vy taky určitě, těšíme se na Ecofest, těšíme se na to, že nebude online, že bude prostě ta fyzická účast na Ecofestu hraje velkou roli. Je to úplně něco jiného, než přes ty obrazovky, když si můžeme potřást rukou, můžeme si ošahat a můžeme se projet v tom dopravním modulu, který si vybereme. V Šarže to je teda jenom jeden, ale protože v Unicontu jezdit nebudeme. Nicméně už jsem to nakousl, budou tam, a už jsem vlastně o tom trošku mluvil, v květnu by měly být dokončeny ty dvě tratě, o kterých jsem mluvil, a měl by být odskoušený i Unicont modul, Marina Gorce, a to znamená, že by tam už měl směřovat a do Šarže ta doprava Unicontu. A na konci letošního roku, opakuju, na konci letošního roku už by měl být připravený na, můžu říct, certifikaci, ale hlavně na komerční provoz. No, co se týče termínu tratě do Fujairy, termínu výstavby, tak tam se zatím sdělovací prostředky hovoří nebo píšou o 3 letech. Uvidíme, jak se to bude odvíjet. Tady jsem dostal hodně otázek, 100 kilometrů, jak to, že 3 roky.
Takže znovu opakuji, já už si tady dám zase, zmenším ten obrázek a dám si kurzor. Tady vidíte ta 400-metrová trať, že má dvě podpěry. A ta se stavila rok. Jo, prostě já musím říct hned na začátku, proč o tom mluvím. Prostě ta dodavatelská firma nebo společnost, myslím dodavatelská, která dodává stavební práce, se to prostě musí naučit, prostě se to učí. Jo, tak znovu opakuji, trval rok, dvě kotevní podpěry a dvě podpěry, než se postavili. Zatímco Unicont trať, tady těch přes 40 podpěr, těch 2,5 kilometrů, už, řekněme to, ta dodatelská firma už to uměli, už to prostě neprobíhalo tak, jakože, to jsem taky několikrát opakoval, takže pro ty, co už to znáte ode mě, tak se omlouvám, že tam pan Junický vystřídal pět společností, jenom se týče betonářských prací, než byl spokojen. Takže jenom tenhle proces a prostě se to učit, prostě jenom ty podklady, tu projekční dokumentaci v pěti řečech musela být natištěna a víte, jak to s těma překladama, tam prostě se chybičky vloudějí. No a pak se stanou takové věci, že tam prostě zabetonujou elektrikářský ty husí krky, který tam být nemají, takže se to musí znova rozbourat a znova betonovat. To jsou přímo slova pana Anatolia Jovnického, když jsme tam byli, když nám tam přímo na místě přednášel o tom, nebo prostě mluvil o tom. Takže není to jednoduché, proto ty tři roky to prostě může trvat. Uvidíme, ono to je taky přes hory, víc než 10 kilometrů jde přes hory, nebude to, proto ta vysutá trať, protože tam budeme opisovat terén. Nejsou to příhradové nosníky, je to opravdu vysutá trať. Mimochodem, tady si neodpustím, už jsem o tom taky, myslím, asi dvakrát mluvil, neodpustím si poznámku, když na prvním Inotransu navštívil prezident Siemensu, společnosti Siemens, naši expozici, a když se ptal, tenkrát Viktora Baburina, mluvili o tom, jak dlouho se to projektovalo, jak dlouho se to než se vyrobil ten první prototyp nebo funkční vzorek. A pak třetí otázka byla, kdy to půjde do provozu. Tak mu Viktor Baburin řekl, že hned z téhle výstavy, z toho Enetransu, to jede do Mariana Gorky, kde, tady možná vidíte můj kurzor, tady je ta trať, kde bude rozpětí mezi sloupy, a tady musím říct, že to je ne 50 tunová záležitost, ale do 5 tun, jo, myslím, že to má 3, nebo necelý 3 tuny, jo, ten unibus, o kterým mluvím. Takže tenkrát, když mu Viktor Baburin řekl, že rozpětí mezi pilíři, mezi podpěrami, tam je 400 metrů, tak prostě prezident společnosti Siemens, jeden z největších dopravních odborníků, prostě beze slova odešel s tím, že nebude poslouchat to, čemu nevěří. No a jak víte, tak opravdu přímo z Onatransu jel ten dopravní modul a byl zavěšen tady na tu vysutou trať, to znamená rozpětí 400 metrů. Ale opakuji, to byl lehký dopravní modul a dneska, když nevím, jak by na to reagoval tenhle ten samý pán, o kterým mluvím, prezident společnosti Siemens, když by se dozvěděl, že je přes 50 tonová nosnost s rozpětím mezi sloupy 288 metrů. To samo mě potom, což jsem si už na celých 5 letech, samo mě to samozřejmě mile překvapilo, protože to už je vrchol prostě konstruktérských dovedností a vrchol, myslím si, že je to vrchol prostě umění pana Junického nebo prostě jeho schopností. Takže to jsem si jenom trošku
sám pro sebe a pro vás vychválil ty schopnosti pana Nického, vychválil naši technologii a vychválil prostě další věci. Takže ještě si k tomu přidám jednu větu, to se omlouvám, a to mi když tak odpustíte. A my tady prostě jdeme přímo do komerčního projektu, takže který má být ve velmi krátké době, prostě má pokračovat budování, to znamená do konce letošního roku má být hotov ten projekt u nás na našem pozemku a potom pokračovat dál s těmadle parametrama, o kterých jsem mluvil. Tak pojďme dál, já jsem si tady připravil takovou kratoučkou historii. Díval jsem se trošku do historie a to by bylo na dva webináře, kdybych to chtěl trošku podrobněji, ale jenom se dotknu některých věcí. Vy víte, kde tohle je. Je to v Ozerech, poblíž Moskvy. Je to první zkušební poligon pana Junického. První zkušební poligon pana Junického. Tady ukážu pár obrázků. Tady třeba vidíte, že k překvapení mnohých účastníků si pan Vinický bez obav pod to stoupnul, pod to hozila. Takže vidíte, že už v roce 2001 prostě došlo k prvnímu testování, došlo k vybudování prvního zkušebního poligonu. Jak to dopadlo, to vidíte, nebo to řeknu za chvilku. Tady vidíte, že o tom psali ruské noviny, nebo noviny v Ruské federaci, ruské sdělovací prostředky. Tady vidíte, že to dostalo množství, řekněme, certifikátů, ještě ne, ale množství uznání. Byla tam přítomna zástupci vědecko-technické rady Ruské federace, kteří doporučili tenhle projekt implementovat do ruské dopravy. Potom, teď někde to mám tady, myslím, jo, ano, už jsem přeskočil, na základě těchto zkoušek dostal pan Vinický druhý grant od OSN a v podstatě tam se mělo pokračovat v Krasnojarsku, ale to už jsem popisoval někde v předešlých webinářích dost podrobně, takže dneska se u toho nebudu zdržovat. Víceméně já jsem se chtěl jen dotknout toho, že kdy to vlastně začalo, takže 2001 v Ozerech. No potom, jak víme, to už je rok 2015, přeskočíme nějaký roky, protože potom prvním nezdaru, já to jsem vlastně ještě neřekl, potom prvním nezdaru v Ozerech, teda takhle, ta technologie prostě zaznamenala obrovský úspěch, ale nezdar byl v tom, že prostě během jedné noci ten poligon, ten zkušební poligon prostě beze stopy zmizel. Pan Vinický o tom mluvil tak, že tam muselo pracovat více než 100 velmi, velmi profesionálních pracovníků s tou nejmodernější technikou, aby to za tu jednu noc dokázali. Prostě to zmizelo všechno, neznámo kam. Samozřejmě tam muselo mít nějaké politické rozhodnutí a tak dále. To si nedovolí jen tak prostě, i když třeba nadnárodní konkurenční společnost, tak si myslím, že to prostě nejde v cizí zemi realizovat jen tak jednoduše. No nicméně, do dneška se samozřejmě neví o co tam šlo a jak se to stalo. Takže tam byla nějakou dobu přestávka, protože pak tam ještě, pokud vzpomínáte, se měl budovat zkušební poligon v Litvě. Jak to dopadlo v Litvě, víme. Dneska probíhá soud, nebo respektive odložený soud, protože ten soud je už jenom z profesního hlediska. Litva prohrává, protože tam dopustila profesních chyb, nezákonného zdržování ze strany litevského zákona, litevské legislativy, nezákonného prodlužování vyšetřování. A pan Vinický tam chce prostě dostat pro své investory
jejich investice zpět, anebo prostě odškodnění za to zdržení a tak dále. Tam došlo ke zdržení minimálně 3 roky, přičemž faktické zdržení asi 2 roky, řekněme, protože se něco podařilo dohonit v Mladé na Gorce. Takže už jsme v dubnu 2015, tady vidíte, jak to začínalo v Mladé na Gorce. Tady je první Ecofest v roce 2016, to byl první Ecofest. Vidíte, že tady už je hotová ta první vypínací stanice, nebo hotová rozestavěná, vidíte, jak z toho koukají dráty. To byla ta první slavnost, já jsem se té první slavnosti ještě nezúčastnil, ale byla to obrovská slavnost pro investory, kteří viděli, že se něco děje. Jo. Prostě to bylo, jak to mám říct, 23. duben 2016. To byl první hmatatelný důkaz pro investory, že se opravdu něco děje, že prostě jejich peníze nejsou. Potom, co se stalo v Litvě, kdy litevské úřady prostě zabavili veškerý majetek, to znamená zabavili i vklady investorů a prostě do celého světa šly samozřejmě ty negativní recenze, že pan Vinický podvodník a že prostě investoři přišli o peníze a tak dále, tak dále. Tak přesto se podařilo znovu zbudit důvěru investorů. Já ještě se vrátím sem. Tady v tom dubnu 2015 se pan Vinický rozhodoval, jestli do toho půjde nebo ne, tady mezi těma bodlákama. Tady, jak vidíte, jak zatlouká ten první, to první označení. A prostě ta situace byla nelehká a taky jsem to v jednom webináři popisoval, všechny druhy toho financování, tak jak to prostě od začátku šlo, tak jak byl v drtivé většině, prostě se stal pan Junický oběť podvodu, řekněme to takhle, nebo respektive z nich nátlaku na to, aby prodal svoje duševní vlastnictví a tak dále, tak dále. Takže přesto se tady rozhodl a dopadlo to dobře. A jak říkám, první Ecofest, kde se poprvé investoři mohli přesvědčit, že to není podvod, tak byl právě první Ecofest, jak jsem říkal. No a tady už 29.11.2016 se nám to rozjelo. To si myslím, že se vepíše nebo vepsalo do dějin, když se to poprvé rozjelo, když pak prostě nemohl nikdo, ale já jsem si říkal v té době, teď už nemůže nikdo proti tomu nic. Ale jak vidíte, oni píšou furt dál, pořád dál. Ale pořád píšou, dneska už to jsou evidentní lži. Prostě pro každého, kdo jenom trošku se zamyslí, tak se jsou lži, ale přesto to prostě píšou. Já jsem se sám stal terčem, když jsem, ale to jsem taky nechci stále. Jsem taky několikrát o tom mluvil, prostě stal jsem se terčem útoku, když jsem tam dovez naše poslance do Mariana Gorky a seznámil jsem je s naší technologií, tak napadli poslaneckou sněmovnu nebo administrativu poslanecké sněmovny a těžce jsme se tam z toho víceméně jakoby těžce jsem to obhajoval a tak dále, ale víceméně mi vyšla poslanecká sněmovna vstříc a udělali jsme nějaké úpravy a prostě pak tam dopadlo dobře. Ale zjistili, oni samozřejmě to nenechali jen tak a zjistili, odkud to pochází a byl to Metrostav. Dál už nevím, jestli to vyšetřování, myslím to nezveřejnitelné vyšetřování šlo někam až dál až ke jménu. Tak jsem se nedozvěděl, ale vím, že to byl Metrostav. A tak jenom, já to říkám, protože z toho globálního pohledu Metrostav je firmička, prostě nepatrná firmička. Zkuste si spočítat, kolik takových firm může v tom globálním měřítku útočit proti Anatolii Junickému, proti našim společnostem, proti celé technologii. Jo? Z našeho pohledu České republiky samozřejmě to je mega firma, ale z toho pohledu globálního prostě takových firm je tisíce, doslova tisíce a všichni ty firmy prostě využívají
všech dostupných prostě metod, aby tu technologii nějakým způsobem zdrželi, zastavili nebo cokoliv dalšího. Takže to je jenom taková moje zkušenost. No, tak jak se to vyvíjelo dál, víte, takže první, tady byl druhý EcoFest, pardon, tohle už je třetí EcoFest, prostě pak každý rok následoval další EcoFest. Tohle je EcoFest, kde jsme se poprvé svezli, to víte, předtím byl 2017 EcoFest, tam jsme ještě nejezdili, tam jsme viděli jenom, jak to jezdí. Tady už jsme se poprvé svezli. No a tady pokračuje výstavba, to jsem taky už několikrát, já jsem si trošku hlídat čas, aby jsme stihli ten blockchain a tak dále. Takže tady vidíte, jak to vypadá dnes. No a volba je mezi Šarží, to znamená inovačním centrem Šarží, kde by probíhal EcoFest. To znamená, to je ta druhá varianta, už jsem to trošku ukazoval. Takže to můžeme tenhle obrázek přeskočit. Tady vidíte další obrázky. Vidíte, že se nám to tady 26.10.2019 poprvé rozjelo. Tady u toho se trošičku zastavím, protože musím říct, že v tomhle měsíci, v té druhé půlce, zma teď už někdy, by se v tom měli projet první pasažéři a tím prvním pasažérem by měl být vládce Emirátu Šarže. Takže na to se samozřejmě všichni těšíme. Uvidíme, jak to všechno proběhne. A v podstatě já jsem tam nakousl to slovo certifikace, tak to musím dokončit. Teď opakuju slovo pana Junického. Certifikace se vlastně provádí už ve výrobě. Už ve výrobě, prostě do výroby je zadaná, jsou zadané takové parametry na takový projekt, aby to vyhovovalo certifikačním úřadům jednotlivých zemí, to znamená v tomhle případě Šarže, Emirátu Šarže, aby všechny ty předpoklady, které Emiráty vyžadují, ty certifikace, aby byly naplněny už ve výrobě. Pak se to odzkouší v Marinagorce, jestli je všechno v pořádku, jede to, nebo dopraví se to do Emirátu, no a tam se testuje v těch místních podmínkách, jak víte, ty podmínky jsou odlišné, tam teplo, je tam písek, jemný písek, tak jemný písek, já jsem to trošku popsal, který prostě vám zaleze všude, i skrz ponožky, a samozřejmě vlhkost, sůl a tak dále, a ty neobyčejně vysoké teploty, takže to všechno náš Unicar absolvoval, ty všechny testy, zkoušky, no a dneska, jak říkám, dneska dojde, nebo v té nejbližší době, v řadu dnů, dojde k první cestě pasažeru našem Unicaru. No, tady vidíte ještě jeden pohled na tu 400 metrovou trať, která je hotová. No, tady vidíte, že jsme ve 14. etapě. Ta etapa byla zahájena 6.12.2019. Tady vidíte ten celkový přehled etap. Víte, že těch etap je 15, my jsme dneska ve 14. No, tady samozřejmě to vyvolává určitou polemiku, že jsme už dlouho jsme ve 14. etapě. Nicméně množství prací je tady navíc, mimo business plán, mimo prostě plán etap. A jedna z těch hlavních prací nebo investic je právě inovační centrum v Šarže. To celé prostě je mimo plán nebo nadplán. Nadplán jsou další skutečnosti, které už jsou hotové nebo připravené do provozu. Takže jo, třeba Unicont nebo vysokokapacitní Unibus a tak dále. Nad plán už jsou i komerční projekty, protože ty komerční projekty měly být až v 15. etapě. Já to říkám proto, nebo ukazuju tady ten graf proto, z jednoho prostého důvodu, že dneska už není otázka,
na pořadu dne není to, jestli kdy vstoupíme, kdy ukončíme 14. etapu, kdy vstoupíme do 15. etapy, protože, jak říká pan Junický, ten plán etap, nebo business plán, je to jenom vektor, to je jenom směr, kterým jdeme. Ale kdy ho naplníme, jak ho naplníme, to je prostě další věc. Prostě jsou tam vnější vlivy, tak jak jsem popsal Litvu nebo Ozera předtím. A další věci, víte, že dost nepříjemných událostí se odehrálo v Austrálii, co týče financování a zpronevěry prostě investičních prostředků a tak dále a tak dále. Takže prostě spoustu vnějších vlivů a teďka přišel, nebo třeba vnější vliv je, není jenom prostě přestěhování z Litvy do Běloruska, ale vnější vliv je i přestěhování z Běloruska do Emirátu, protože to nebyl náš režie nebo režie pana Vnického, on prostě nedostal ten pozemek na vybudování vysokorychlostní tratě. Na základě toho velmi intenzivně jednal v Emirátech, a což se podařilo, jak víme. No a jakmile se to podařilo, tak ta administrativa kolem ministerstva dopravy Bělorusku a kolem prezidenta Lukašenka prostě povolila. Tam se to o tom dozvěděl přímo prezident Lukašenko, protože to je jediný kladně nakloněný, jediná kladně nakloněná politická autorita v Bělorusku, která fandí technologii Skyway nebo respektive panu Junickému. Ostatní, jak ta administrativa, tak jak víte, bývalý ministr dopravy, jsou silně proti a silně zainteresování prostě proti dopravě, naší dopravě. Takže to jsou všechno vnější vlivy. Nicméně, jak víte, je to necelých 5 let a všechno se podařilo. Všechno se podařilo a dneska, takže se vrátím k tomu, jestli je tady otázka, jestli vstupujeme do 15. etapy nebo nevstupujeme, protože jak víte, ukončení 15. etapy je limitováno certifikací vysokorychlostního modulu, což se buduje v Abu Dhabi a zároveň, jo, to jsem ještě neřekl, zároveň teda jsme dostali nakonec ten pozemek i v Marinagorce, takže se to buduje i v Marinagorce. Bude se to testovat pro střední pásmo v Marinagorce a dole v Abu Dhabi se to bude testovat pro ty subtropické pásma nebo podmínky. Takže to je prostě další vnější vliv, další zdržení, řekněme zdržení. No nicméně ve finále to na mě působí jako urychlení oboje, to, že jsme se přestěhovali do Šarže nebo do Emirátu a to, že prostě přišel COVID, tak v podstatě, tak jak to i pan Junický několikrát zmínil, prostě politické autority nebo politické elity prostě musí zavnímat a oni už zavnímávají a nejenom politické elity, ale prostě ekologové pod tlakem ekologů a OSN. Víte, že jsme se stali součástí programu OSN předloni v květnu, až to utíká, až to je fofr. Takže a že my jsme a doslova a do písmene, a to třeba ještě jednou zopakuju, jsme jediná alternativa pro planetu. Jsme opravdu, tady neexistuje analog k naší dopravě, tak jak říká pan Junický. Nemáme konkurenci prostě. Není tady jiná doprava, která by mohla nahradit stávající konvenční dopravu. Víte, že celá planeta se hrne do elektromobility. Jsou tady různé podpůrné programy, automobilky dostávají na to granty nebo prostě podporu na výrobu a tak dále, ale zároveň víte, že to není řešení, prostě to není řešení. To, tady nám nezmizí asfalt, tady nám nezmizí pneumatiky, z kterých vlastně se tím oděrem asfalt, pneumatika, prostě to oboje lítá ve vzduchu a je to vlastně skoro dvojnásobek, je 1,8 násobek toho, co lítá v těch nebezpečných látek, těch pevných částic, které lítají z pneumatik asfaltu, od toho otěru, než z výfuku. Takže a z mnoha dalších důvodů to prostě není řešení. A znovu opakuju, řešení jsme my. Takže
Takže řekně ze 40% tady škodí doprava, automobilová doprava na naší planetě a my prostě to řešení máme. Takže to je to urychlení z tohle pohledu a už to je velmi znát, už to prostě jakoby nejde jen tak jakoby konkurenčně prostě nějak prostě zastavit. To prostě už není možné. Znovu opakuju, že prostě tady prostě jsme dostali nějakou informaci na základě toho covidu, že prostě se musí něco změnit, a to se prostě znovu opakuju, změnit musí, jinak prostě a teď nechci říkat tu poslední větu, já to nechám se třema tečkama, prostě jinak se stane co, to už si každý domyslete, prostě když tady něco nezměním, tak jak to předpovědělo 15 000 vědců, že máme 12 let a předtím, před 20 lety, když to poprvé prognozoval, jak se nezměnilo nic za těch 20 let. Jo. To bylo tenkrát jenom 4,5 tisíce vědců, kteří varovali na planetu, ale to by se nezměnilo nic. A tak jestli by to takhle mělo pokračovat dál, když se nezmění nic, že tou elektromobilitu akorát prostě nafoukneme ty tepelné elektrárny, myslím, co se týče výkonu, nebo jaderné elektrárny, tam zase jsou další věci, samozřejmě to znáte, nebudu opakovat, tak to prostě takhle nejde. Vy víte, že my máme 24x nižší energetickou náročnost než třeba osobní automobil na pneumatikách s tím klasickým spalovacím motorem. Spalovací motor má účinnost 20%, elektromotor, náš elektromotor má účinnost přes 90%, a tak dále, jo, že ten valivý odpor, jo, oproti pneumatikám je prostě znamená úplně něco jiného, ale hlavně, že si tu energii prostě vyrobíme sami z větru a ze slunce, tak to je to zásadní, základní. Takže 14. etapa, já znovu ukázal ty obrázky, třeba ten první vypínací stanici na tom první Ecofestu. Prostě zkuste si to představit, když ještě fakt nebylo nic a my jsme byli nadšení z toho prvního betonování a dneska máme všechno hotové. Máme minimálně 11 dopravních modulů a připravují se další, nebo už v nejbližší době, v nejbližších dnech budou dokončení další. Takže bych řekněme 15 velmi brzo a to je něco, co se nepodařilo nikomu na planetě. Znovu opakuju, nikomu na planetě se nepodařilo za necelých 5 let po překonání těch všech překážek, obrovských překážek, nikomu se nepodařilo za necelých 5 let prostě dát do provozu celý nový dopravní obor. Znovu opakuju, celý nový dopravní obor, protože jak víte, v Šarže, přestože už to tam jezdí rok, ale dobudovaly se další věci. V té jedné vypínací stanici je hotový celý systém, celý řídící systém. Víte, že ten systém, ten řídící, že víte, že to jezdí bez jízdní řádu, že to jezdí na objednávku a ten systém to vlastně realizuje bez zásahu lidské ruky. Jo. Že to je autonomní systém, že prostě ty vozidla si v podstatě rozhodují o sobě sami, jo, kdy pojedu do depa na garanční prohlídky a tak dále, nebo na ty plánované opravy i neplánované opravy. Mimochodem jednu takovou situaci jsme zažili na posledním Ecofestu, kdy prostě si sám zavolal další vozidlo, které ho odtáhlo do depa a tak dále. To všechno je v Šarže připraveno. Bezpečnostní systémy. Všechno funguje, všechno je připraveno. Víte, že ten autonomní systém, jenom ten autonomní systém, na to bylo natočené celé jedno video, že to je jedna z mnoha věcí, které nemají na planetě obdoby. Autonomní systém v tomhle rozsahu prostě nemá na planetě obdoby. A kdyby to začal někdo teďka vyvíjet, tak máme minimálně 5 let náskok. Minimálně 5 let náskok. Jenomže my postupujeme tak rychle, že i tenhle náskok by se jenom zvyšoval, pokud by
někdo teďka začal. Prostě by se zvyšila. Vzpomeňte si na, taky jsem o tom mluvil už mnohokrát, na společnost Siemens, která magneticko-levitující systém vyvíjela přes 55 let. No a tak dále, a tak dále. Takže to je, já si musím trošku, jak říkám, hlídat čas. To je, co týče té 14. etapy, no tady mám snímek z Dubaje, to už je vlastně poslední snímek, pak se pustíme do těch blockchainů. Tady vidíte, že vidíte ty rozdíly. Jo? Já si tam dám zase šipku. Jo, dobře. Tady vidíte dubajské metro. Jo, je to jeden z nejmodernějších konvenčních dopravních systémů na planetě. A podívejte se na ten rozdíl jenom pohledově, když vidíte na tenhle monument, betonový monument a tyhle dvě kolejnice, které drží pan Zarecký v ruce. Takhle je drží v ruce. A že tady je ta přepravní kapacita minimálně stejná, 8400 cestujících, tak jak se to plánuje tady. Výstavba vedle toho dubajského metra, naše technologie s naším unikárem, to je přesně ten modul, na který tady koukáte, není to přesně on, pardon, ale je to ten typ, že ten, jak jsem říkal, je šestimístnej, tenhle, na který koukáte, ale ten objem je stejný, myslím, velikost toho dopravního modulu, no a ta pojezdová část, to, jak jsem říkal, drží pan Zarecký v ruce, takže tady to je prostě jasná zpráva pro celý svět. Až tady se začne stavět, už jenom začne stavět. Víte, že to schválil vládce Dubaje, pan šejk Maktum, v dubnu 2019, že schválil ten projekt a že teďka probíhají prostě ty všechny, celá příprava, stavební povolení a tak dále, dotčené pozemky a naše projekce. A tak dále. Nicméně uvidíme, jak se to bude. Nicméně to je projekt jejich, to už je komerční projekt, to nestavíme my dodáváme technologii. Až to bude hotové, nebo až prostě během výstavby my dodáme technologii. Takže tady to prostě není na nás, jakoby ta rychlost výstavby, nebo kdy to začne a tak dále. Nebo kdy prostě se naplní ty všechny administrativní záležitosti s tím povolením té výstavby a tak dále. Takže tady zhrubíčka jenom pár předností, jste si zatím přečetli. No, nicméně ta náročnost výstavby a ta investiční náročnost, to znamená jak časová, tak investiční, ta je zřejmá už pohledem na tu pojezdovou část metra a našeho dopravního systému. Tak pojďme dál, co tady ještě mám. No, prostě pokrok nezastavíš, nicméně můžeš být u toho. No, my jsme u toho, jsem moc šťastný, že jsem se k tomu dostal, nemuselo to tak být. Víte, jak to běží na tom světě, mohlo mě to minout, ale znova pokud jsem moc rád, že mě to neminulo a že už taky skoro 5 let, nebo hodně přes 4 roky, prostě už jsem v tom. A jsem moc rád, že můžu přispět čímkoliv, ať už takovýmhle povídáním, nebo vlastní investici, nebo prostě další činnosti, že můžu přispět k tomu, aby jsme tady na naší planetě prostě zabudovali a prostě vrátili budoucnost našim dětem. Víte, že už jsem několikrát mluvil o tom, že mám 6 dětí, ale nebudu to teďka tady ventilovat. No, takže pojďme na blockchain. Takže já jsem slíbil, víte, že jsem začal první díl někdy 3 webináře zpátky. Tomu jsem věnoval celý webinář, kde jsem přiblížil tu technologii, to digitální prostředí. Tak jak k nám přichází, že to je prostě ne budoucnost, ale je to současnost, že prostě nás to nemine, nikoho z nás to nemine. Slíbil jsem, že budou další pokračování, budeme se ve finále učit přímo investovat přes kryptopeněženky,
budeme to se učit to dokonale ovládat. Nicméně já jsem se přiznám trošku čekal na schůzku pana Onického s našimi řediteli. Ta schůzka se zatím neuskutečnila, takže přesné podmínky já ještě neznám a já nechci prostě jakoby vás učit něco, co by se pak mělo měnit. To znamená, nevím, jaký systémy se budou využívat, jestli to bude ten systém MetaMask, no prostě zatím o tom nechci dopodrobna mluvit, ale jakmile budu mít jenom trošku jistotu, nebo prostě jistotu, tak jdeme do toho, dozvíte se to včas všichni a na webinářích, anebo třeba i na mimořádných webinářích prostě budeme pokračovat. Nicméně dneska si řekneme, co to je blockchain, co to je coin a co to je token. Řekneme si to, já si kouknu na čas, aha. Řekneme si to, já bych to jenom tak rychle přejel dneska pro dnešek. V tom dalším, já bych chtěl v každém svém webináři tomu nějaký minuty věnovat, aby jsme se do toho dostávali postupně. Já vím, že tohle to třeba není třeba pro Petra, ale drtivá většina našich investorů nejsou znalí a já dostávám prostě dnes a denně telefonáty, jak to je s těma coinama, jak to je s těma SVG tokenama, prostě jak se to dělá a jak se. Takže mám na to vypracovaný podrobný návod, dostaneme se k tomu, jak říkám, a budeme to školit. Takže dneska jde o to, aby jsme zavnímali, co to vůbec blockchain je, co to je blockchain technologie. Tady to přirovnávám Bitcoinu, nebo přirovnávám, tady jsem použil prostě takovou terminologii, takhle, jak to tady máte. Představte si blockchain jako operační systém, třeba Windows nebo Mac, a coin je aplikace, která běží na tomto operačním systému. Takže to je ten základ, který bychom měli vědět. A potom jdeme dál, abych nepředbíhal. Blockchain je to bezpečná, transparentní transakce, dvoustranná. To znamená, že nepotřebujeme, tak jak jsem to řekl, decentralizovaná, to znamená, že nepotřebujeme třetí stranu, nepotřebujeme banku. Tady vidíte ty banky, mimochodem, já už někde si hodně takhle jako sbírám ty, ne, že bych neměl rád banky, ale prostě nemám rád, když někdo participuje na tom, že má vedoucí postavení, že vlastně jakoby ta banka zprostředkovává nějaké obchody, ale podle mě si za to nechává neuměrně vysoké odměny. Takže znova pokud, že nemám nic proti bankám, nicméně banky, bankéři nebo makléři na burzách, myslím na fiat burzách, prostě si budou nebo už hledají jinou práci. Prostě to tak bude. Banky tady nebudou. Banky budou muset se účastnit nějakým jiným způsobem. Pokud se budou chtít účastnit, uvidíme, co vymyslí. Prostě v každém případě do bank chodit už nebudeme. Je to dvoustranná transakce, takže vy pošlete, já to někde mám, abych nepředbíhal, tak se budeme věnovat tomu, co jste si zatím možná přečetli. Takže blockchain je digitální databáze a na ní běží třeba například tabulka Excel nebo Excelský program nebo Word program nebo podobně. Je zcela veřejná, takže není to tak, že si na jedné straně něco prostě někdo dělá a než to pošle druhé straně, tak to ta druhá strana nevidí. Tady to vidí všichni, ale v podstatě, jak jsem říkal, se účastní jenom dva, nikdo další zprostředkovat tam prostě u toho není. Automaticky se aktualizuje a stáhne do všech počítačů sítě. Takže to jsou ty uzly, oni prostě fungují tak, že
že netvoří se na jednom počítači, ale tvoří se v podstatě na všech počítačích kryptografickými technikami. A protože proč to je bezpečné, proč to je nekonečně bezpečnější než ty stávající systémy, je proto, že, jak jsem říkal, že to běží na všech počítačích, v podstatě na obrovským množstvím počítačů, takzvaných uzlů, a protože se ty bloky skládají na sebe, tak by hacker musel napadnout víc než polovinu uzlu, víc než polovinu opakuju, aby s tím něco byl schopný udělat. Takže v podstatě už z tohohle jednoduchého pohledu, samozřejmě tam jsou další kryptografické techniky, už z tohohle jednoduchého pohledu si umíte představit, že to prostě nejde, že to prostě jakoby nelze. Nelze to napadnout, nelze napadnout prostě několik milionů počítačů najednou, aby se prostě změnila nějaká transakce. Takže Bitcoin, pokud budeme používat pro příklad Bitcoinu, tak Bitcoin je uchováč hodnoty, umožňuje transakce, tak jak jsem to říkal, které nepotřebují třetí stranu, jako je například banka nebo systém PayPal a tak dále. Je to prostě operace, kterou, tak jak jsem to vysvětloval v tom předešlém webináři, prostě jsou dvě strany. Někdo vám pošle peníze, já nevím, že to by třeba stát vám pošle peníze, nebo s nějaký plnění, prostě odkudkoliv vám přijde, ale přijde vám přímo od někoho, ne přes banku, že jste dva účastníci, vždycky dva účastníci. Nikdo další do toho nemůže zasahovat a dokonce nikdo další to nemusí vidět. No, ty uzly, tomu se říká, řekněme třeba těžaři, ty uzly, jednotlivé uzly musí souhlasit s tím, že transakce je skutečná a platná. Pojďme dál. Skupinová dohoda, něco jako konsenzus, se vyskytuje během procesu těžby. Ta těžba je proces, kdy se odsouhlasují jednotlivé bloky. Před minule jsem o tom mluvil jako o tikání hodin, že třeba řekněme každých 10 minut se prostě odsouhlasí další blok a jakmile se odsouhlasí, jakmile dojde ke konsenzu, tak se prostě ten blok uloží a už s tím nikdo prostě nehne, protože na něj už se vrší další blok za dalších 10 minut a tak dále. Takhle to prostě pro hrubou představu si můžete prostě představit. Takže účet obsahuje množství coinů, které chce uživatel odeslat, pokud mluvíme jenom o třeba převodu peněz. A taky se musí odsouhlasit, že částka ještě nebyla zaslána někomu jinému. Představme si, že Franta posílá Jardovi 10 bitcoinů, nebo 10, nebo bitcoiny v hodnotě 10 dolarů, třeba takhle. A Franta má v peněžnice hodnotu bitcoinu pouze 5 dolarů, takže ta transakce nejde provést. To je to, co jsem vysvětlil, třeba taxikář, babička nastoupí do taxiku, chce zaplatit, tam je to shodný, to znamená objednávka nebo smlouva je shodná s plněním, takže ta objednávka nebo ta smlouva nemůže se uskutečnit, pokud nemůže dojít k plnění. Teď jsem srozumitelný. Takže to je právě tenhle případ. Nebude přidána do hlavní knihy ta transakce, prostě nebude. Ale zase naopak, jakmile bude, tak prostě ta babička už nikdy neovlivní to, že jí, až vystoupí z taxiku, tak ty peníze prostě odejdou ze jeho účtu. Prostě už tím nic prostě babička neudělá ani v případě, že bude mít druhý den, co jíst. Když to takhle zlehčím. Takže v systému blockchain však mohou všichni uživatelé zobrazit změny během jejich provádění. Tak to jsem už o tom mluvil. Ano.
dokud nejsou hotové, nepošláme zpět. No, je to, takže znovu, nikdo nikdy nemůže utratit stejné peníze dvakrát. S tím měli stávající systém je obrovský problémy, to je to největší problém pro banky, pro ty systémy různě. Víte, že ten systém PayPal teďka měl velké problémy. V Ruské federaci třeba, až tam zpřísnili podmínky. A prostě není to, já si myslím, nebo takhle, ten stávající finanční systém z mnoha pohledů, z mnoha důvodů, tak už jsem to několikrát vysvětloval, prostě je na pokraji své životnosti, na hraně své životnosti. Myslím si, že ta hypoteční krize a ten Lehman Brothers a podobně, že to byly takový ty, nechci říct úplně první signály, ale že to byly takový zásadní signály právě o tom, že ten systém je v podstatě dneska už nefunkční. Podívám se na hodiny, tak vidím, že přetahujeme. Takže dneska bychom asi skončili toho blockchainu a to ještě dotáhnu do konce. To zásadní víte. Takže znova ještě opakuji, v blockchainu jsou data uložena na všech počítačích, uzlech, které je spouštějí. No, vidíte, že to neprospívá jen kryptoměnám, ale všem dalším oborům, jako jsou právníci, zdravotní služby, účetní, zákaznický údaje. Víte, že my i projektujeme v digitálním systému, myslím, naše společnost, že to, že to vidí obě strany, tak to vlastně umožňuje, že už v rámci projektování se to vlastně promítá ve výrobě, takže už tam se dají dělat připravené práce už na těch vlastně mašinách, které jsou taky prostě digitálně řízený. Takže to je takový ten laický pohled. Já sice jsem původem technik, ale už jsem z toho dost jako si toho moc nepamatuju. Už jsem nikdy nedělal. Takže ten systém, prostě ten digitální systém prostě zasahuje do všech, do různých oblastí, třeba i do hudby a podobně. O tom se třeba o té hudbě jsem mluvil právě před minule. Takže decentralizované systémy, nerozbitný. Jakmile je transakce potvrzená, je uložena, o tom jsem mluvil, nelze ji změnit, nelze ji smazat. Důvěra, to je, o tom jsem taky mluvil před minule, to je z mého pohledu velmi významná věc, protože vrací se nám tady důvěra. Já jsem si hodně zažil, já jsem, víte, že jsem působil jako developer a že jsem třeba postavil třeba hotel ve Špindlu, který jsem pak, než se to zprocesovalo, tak jsem chvíli provozoval, že mi ty cestovky neplatili, nebo respektive tomu řediteli, kdo tam byl. A že jsem já sám osobně musel jít prostě do Německa pro peníze, takže rozumíte, ta důvěra, tady prostě nečekáte, tady nemáte nezaplacenou fakturu. Tady prostě nedojde k tomu obchodu, anebo zase potom naopak, dokud je ten, který má zaplatit, který si tu službu objedná, ta cestovka, která vám tam pošle, abych použil tenhle příklad, vám pošle hosty, turisty, tak prostě už tam se jí blokují její prostředky. Jakmile oni si to odbydlej, pokud nepočítá nějakou zálohu, jakmile oni si to odbydlej, a ta záloha tam vlastně není potřeba, jakmile si to oni odbydlej, tak prostě už to nikdo nezastaví a peníze, to plnění prostě přijde na váš účet. Takže to je ta důvěra a transparentnost, to je prostě, to má obrovský význam. Obrovský. To není jenom o těch nezaplacených fakturách, ale je to prostě v dalších a dalších oborech, třeba v hudbě. Taky znova jsem si na to vzpomněl, taky, jak jsem říkal, jak jsem to vysvětloval třeba minule. A nebo, to nevím, jestli jsem zmínil, třeba když tvoříme, tak jak jsem o tom před chvilkou mluvil, pan Unický přijde s projektem, přijde s technologií a celý svět můj samozřejmě chce ukrást, jo. Teď se omlouvám za to slovo. Prostě se snaží to nějakým způsobem napadnout, snaží se to nějakým způsobem, tak jak to vidíte v Číně třeba, pan Vinský má tři
systémy, kterým to, nebo systémy, kterým v tom zabraňuje. První je, no já to teďka nebudu jmenovat, prostě v tom digitálním systému to ukrást nejde. Prostě nejde. Prostě tak jak vám třeba nemůžu znárodnit nemovitost, pokud by katastr nemovitostí už byl na blockchainech, tak už nikdy prostě to nezmění ten blockchain, dokud nedojde k dvoustranné dohodě. To znamená třetí strana, jako třeba stát, že by to znárodnil, něco podobné, do toho zasahovat prostě nemůže. Jo? To je ta důvěra. A znova se vrátím k technologii, která prostě přijde na trh, tak prostě bez toho, aby měl ochranné známky a další věci, tak bez toho, i bez toho, to je prostě naprosto bezpečný. Prostě nikdo to duševní vlastnictví prostě neukradne. Znamená tak, víte co, my jsme, každý z nás je spolumajitel duševního vlastnictví, části duševního vlastnictví pana Vinického, a to se týká vlastně i nás. Prostě když by došlo v tom klasickém prostředí k nějakému napadení tohoto duševního vlastnictví, k nějakému zpronevěře nebo prostě napodobení té technologie, tak o to přijdeme i my. Jo? Prostě o část majetku, který jsme si tam každý zaplatili, koupili, podíli, tak o to přijdeme. Naopak, pokud by to bylo už i celosvětové prostě v tom digitálním prostředí, tak se tohle stát nemůže. Prostě nemůže. A zase jsme u té důvěry. Prostě dneska to máme evidovaný v databázi ISIN, to je jedna z nejbezpečnějších databází na světě. Víte, že asi na 7 místech to je jištěný různými systémy, na 7 místech na planetě, aby to bylo bezpečný. Ale znova, i ta databáze ISIN, jo, by v podstatě vždycky fungovala, by tam nemusela být prostě. Jo? Nebo nebude muset být, pokud přejdeme i s tím vším do digitálního prostředí. Tak nevím, jestli jsem byl teďka srozumitelný, nebo jak to berete. Já slibuju, že se k tomu vrátím a vezmem tohleto podrobně a uvidím podle ohlasu, jestli mnoho lidem tohleto vysvětlovat nemusíme, ale myslím si, že z těch ohlasů nebo z těch žádostí, co zatím z těch se ke mně dostávají, tak 80% investorů to prostě chce a prostě musíme se to společně naučit, musíme se to společně učit. Takže tady je takový příklad, že se stalo ve firmě, kterou tady vidíte žlutě, že která měla v databázi více než 800 milionů zákazníků a že hacker napadnul tu centrální databázi a 145 milionů uživatelů přišlo o své data, protože tam byl jeden hlavní server blockchainu. Neexistuje žádný hlavní server, neexistuje žádný centrální bod pro útok hackera. Prostě nejde to napadnout. Nejde, neumím si představit, zkuste mi to někdo třeba vyvrátit, že by existoval hacker, který napadne několik milionů počítačů na světě v tom jednom okamžiku. No. Takže a celý ten systém zabezpečení. Takže bankovní platby. Já si myslím, že jsem to vysvětlil už tak jako zhruba. Možná ještě tady ten příklad se mi taky líbí. Dodávka energie, fotovoltaické panely. Zase, jo, decentralizovaný systém. Víte, že kdo má na střeše fotovoltaické panely, tak prostě ten přebytek, to, co nespotřebuje, tak mu nic jiného nezbývá, než prodávat to ČEZu. Jo, většinou. Takže a ČEZ to vykupuje za velmi nízký peníz a za velmi vysoký peníz to prodává dál, protože je to v podstatě monopol. Jo, co se týče drátu, je to monopol. Takže a teď si představte, že tohle odpadne. Taky jsem o tom mluvil předminule, že ty všichni prostředníci prostě odpadnou. Všichni ty řekněme,
No, ne, nebudu to dál komentovat, prostě odpadnu. Takže ty fotovoltaická, ta vyrobená energie jde přímo tomu, který ji spotřebovává, a ten, kdo ji spotřebovává, platí přímo za tu službu, ale slučují se tam dva momenty. Smlouva a plnění. Jo? Takže v okamžiku, kdy on to přijme, tu energii, kdy ji spotřebovává, tak už je tam jasný plnění, tak už prostě je neotřesitelně jisté plnění, že ten majitel fotovoltaického panelu prostě to plnění dostane. Takže odmyslete si toho zprostředkovatele, který si 80%, 90% možná toho prostě nechá v kapse a ten výrobce té energie, nebo ten, kdo má tu vlastní ten fotovoltaický panel, prostě dostane nesmatelně větší peníz. A nebo se možná minule, řeknu ještě jednu věc, se omlouvám za to zdržení, aby jsme si přiblížili, co to je vlastně blockchain, co to je za systém. Prostě já jsem si teďka vzpomněl, a možná jsem o tom už taky někdy mluvil, prostě já jsem byl takhle na těch svých cestách, tak jsem, bylo to někde v Káhiře, na té periferii, že tam prostě malí děti v podzemí pletou ty koberce, jo. Malí děti, 12, 16 hodin denně a dostanou za to prostě skoro nic, jo. Ani ne na chleba, ani ne pořádně, aby si za to najedli. A teď si představte, když ty, já nevím, těch 5, 6 dětí tam ten koberec vyrobí a prodáte bez toho zprostředkovatele. Prostě si přes ten systém najde to odbytiště. A příště, v příštím pokračování tohle to ještě víc rozebereme. Mám to ještě tam mám takový krásný informace o tom, jak vlastně to síťově, jak prostě i každý řemeslník prostě, no, ale tohle je takový hezký příklad. Prostě ten koberec si najde svého zákazníka, respektive opačně, ten zákazník si přes digitální prostředí, přes internet třeba, řekněme, abych to takhle přiblížil, přes to, co známe, najde ten koberec, on nevidí to dítě, ale vidí ten koberec, vidí, že je pěkný, vidí tam třeba ještě nějaký recenze, jo, že už prostě od toho výrobce, že to už není první koberec, ale jsou prostě ty lidi spokojení, to už taky, ani tuhle informaci prostě nikdo nevymaže. Vždycky tam bude, jo? Že prostě došlo už několika obchodům a že ten zákazník je spokojený. Takže na základě toho si to prostě objedná a to dítě dostane tu správnou sumu peněz, která mu patří za to, že to vyrobilo. No a další systémy, kde ten blockchain bude fungovat, tady vidíte řízení dodavatelských řetězců, vládní systémy, sdílení hudby a videa, elektronický obchod, hlasování. To je taky se na to krásný příklad. Kybernetická bezpečnost, vzdělávání a podobně. Takže jak říkám, slibuju, že to ještě podle toho, jaký bude ohlas, kvůli to, jak budete chtít, že to ještě zopakujeme a rozeberem. Ještě tam mám další informace, hlubší informace, že si to prostě, aby jsme to zavnímali. A dneska jsem měl tři takové rozhovory telefonické, že prostě to chcete opakovat, takže já moc rád. Prostě víte co, když přijde nová věc, tak to je prostě tak. A nechci, aby z toho měl někdo obavy. Já si ještě pamatuju, že pošťáci nosili v pytlíkách třeba mimo dědový důchod, no, prostě dneska bez těch platebních karet se nikdo neobejde a prostě i ta starší babička nebo pokročilého věku babička to prostě umí. A přesně tak to bude s blockchainem. On to bude daleko jednodušší. Tam nebudete ani potřebovat kartu. Bude to jednodušší pro vás, ale my, investoři, se to musíme, ne, nesmíme se toho bát a trošku bychom o tom něco měli vědět. No. Takže asi takhle. Já se teďka loučím, já se podívám do chatu, jak to, jestli tam nemá nějaký otázky, jak to vidíte.
Podle jsem vypadl, no, no za to bohužel nemůžu, to záleží na tom, jaký máš připojení, Wi-Fi nebo něco takového. Takže moc děkuju, loučím se s váma, přeju krásný večer. Znova opakuju, že děkuji za to, že věnujete pozornost tomu světu okolo technologie Skyway a tomu všemu, co se od toho odvíjí. A možná ještě tady řeknu jednu větu. Vy víte, že technologie je geniální. Vy víte, že mluvil jsem o těch řídících systémech a o těch autonomních systémech, ale tady bych chtěl ještě přiblížit právě tenhle ten moment, když pan Junický už v roce 1984 napsal knihu o kryptoměnách, já to budu opakovat do nekonečna, prostě, že tady se opravdu opakuju, a že prostě jsme v nejlepších rukách a že on prostě vidí do budoucna, on vidí, co je potřeba. A já tam mám snímky, o tom budeme mluvit příště, že několik velmi významných osobností, jejich slova dokazují to, že například, jestliže dneska prostě jakákoliv firma, on tam mluví o tom, že nejenom ty střední a středně velké a velké firmy, ale jakákoliv firma prostě neuvažuje o vstupu do digitálního prostředí, prostě nezavnímá, že je potřeba něco změnit v tom řízení podniku nebo v té technologii řízení, že je to mrtvá firma už dneska. Takže teď znovu opakuju, ale my jsme tam plně, my jsme tam bez problému a my jsme na Etheru a o tom budeme mluvit příště, prostě o tom rozdílu mezi coiny a tokeny a co to je Ethereum a co to je Bitcoin a tak dále. Takže těším se na vás a přeju krásný večer. Mějte se moc hezky.